Vy jste, Kateřino, magazínu Forbes před časem řekla, sportovkyně se neužíví ani z poloviny jako jejich muští kolegové. V Česku dostávají zaplacené hráčky Slavie a Sparty, zbytek dostává jen cestáky. V Anglii se tím sice uživím, ale stejně nevím, jestli mi to bude stačit, abych se našetřila na hypotéku. Tohle je nejzásažnější problém českého ženského fotbalu? Že si nevyděláte tolik, aby to prostě dávalo smysl, tak jako u chlapů, když hrají fotbal? Tak já si myslím, že tenhle problém je i ve více sportech ženských, že přece jenom prostě pořád tam jsou obrovský rozdíly mezi mužskými kolegama a ženskýma. A, ale uh, já si myslím, že tam jde o to celkově, o to vnímání toho ženského fotbalu a i o to, že vlastně, když teďka se kouknete na ty zápasy, ať už v Anglii nebo ve Španělsku, pokud se ty zápasy dají na velký stadiony, tak prostě ty lidi přijdou. A zajímají se o ten ženský fotbal. Chtějí ho sledovat, chtějí, chtějí prostě žít tím ženským fotbalem. Takže pokud vím, těm lidem dáváte příležitosti, správně propagujete, kde se hraje, proti komu se hraje a dáte i to dobrý zázemí, což znamená ten velký, větší stadion, kde mají skvělý občerstvení, tak ty lidi prostě přijdou. A všechno je to potom v návaznosti i, i na to samozřejmě, když potom ty ostatní firmy vidí, že na ty ženský zápasy chodí hodně lidí, tak i se snaží potom sponzorovat ty hráčky nebo ty kluby a už se v tom točí víc peněz. Ale samozřejmě primárně to vždycky začíná v těch klubech a pokud ten klub samozřejmě z větší části vlastně, že ten majitel dává spíše do mužského fotbalu pochopitelně ty peníze, ale když potom i začne podporovat ten ženský klub, jako je to například v Lyonu, kdy se podporuje hlavně ten ženský tým, tak potom jsou vidět i ty výsledky. Takže ono je to všechno má to všechno, všechno na sebe to navazuje, má to ten vlastně vztah mezi sebou a, a prostě pokovat jedno nebude a nebo nebude to druhý, tak to nikdy nebude fungovat a je to prostě běh na dlouho tráť. No. Potká, máte se pořád ještě se stereotypem, že fotbal není pro holky? Tím, že jsem v Anglii, tak musím říct, že, že už moc ne. Uh, Každým vlastně dá se říct, s každým měsícem ta popularita ženského fotbalu roste. Ale samozřejmě všude najdete lidi, kteří hejtují v dnešní době. Vlastně to tak prostě je, že lidi za počítačem jsou vlastně nejchytřejší a, a snaží se kydlat špínu hnůj na, na všechny ty lidi a všechny události okolo. Takže to prostě s tím se budete pořád setkávat, ale myslím si, že opravdu uh, to roste, ale. Ještě to není pořád, tam přesně, jako pořád, hlavně v tom Česku, to je, že ty jo, ty hraješ fotbal a to si holka. A nejsem, myslím si, že by to takhle mělo být. Myslím si, že by prostě hmm. to mělo být tak, že může hrát kdokoliv ten fotbal. A přesně, co se snaží tady, právě když Angličanky vyhrály teďka euro? Tak jeden z těch uh, jejich cílů, co chtěli změnit vlastně ty budoucí generace, bylo, že chtějí uh, vlastně zajistit, aby jakákoliv holka na základní škole měla možnost výběru, že chce hrát fotbal, což do té doby nebylo. Hlavně, uh, zejména právě některé hráčky toho anglického národěku, který teďka vyhráli to euro, tak, uh, tak se právě s nimi setkali, že jim nebylo umožněno na základní škole hrát fotbal. Což mě bylo, ale musím říct, že že to byla i možná i trošku jako výjimka, nebo nemyslím si, že musíte trošku něco ukázat, aby, aby vám to bylo umožněno, si no, Jenom co se týče těch různých stereotypů a tak dále, tak v Česku mám pocit, jsme trošku někde jinde. Nevím, zaznamenala jste například výrok moderátora České televize Pet Pavla Čapka, který ohodnotil znalosti fotbalové faninky teď při komentování mistrovství světa větou na ženu velmi kvalitní hodnocení musím vás pochválit. Zaznamenala jste to? zaznamenala, ale já si myslím, že on to nemyslel špatně. On podle mě jenom je to takový, přesně je to ten předsudek v tom Česku, že si myslí, že vůbec ty ženský je nezajímá ten fotbal, ale třeba jenom u nás doma, ačkoliv jsem ještě v té době nehrála fotbal, tak my vždycky o Vánocích jsme se koukali na Premier League místo, na pohádky a mamka byla z těch prvních, co to zapínala a koukala se na to. Takže já právě jsem doma tomu byla vedena. A, a, myslím si, že takhle by to mělo být, aby prostě ty lidi to nebrali, takže ježíš ženská, tak to ta absolutně nemůže nic vědět o tom fotbalu. A hlavně, co mě se tady strašně líbí v té Anglii, je to, že existuje strašně moc uh, reportérek, moderátorek, kteří komentují premiérník nebo <kly> vlastně mají i podcasty a nikomu to nepřijde divný což mě přijde naprosto úžasné. to vlastně přijde divný v tom smyslu, že to nečekám, že vlastně pro mě je to vlastně něco wow. Tohle by se v Česku nestalo, ale, ale tady je to úplně běžný a nikdo to vlastně nespochybňuje, nikdo nebo má, málo kdo samozřejmě opět, zase jsme u toho, vždycky se někdo takovýhle najde, ale, ale je strašně málo lidí takovejhle.